Víteček si maluje. Co namaluješ hezkýho, Víťo? Jo. Špinavý. No, špinavý od barviček, viď? Ukáž? Ukáž mi ručičku. No a celou ručičku tam otiskni. Plátni tam ručičku. Takhle udělej ručičkou, plác. Hele. Zkusíme to spolu? Hele, takhle. Tak. A už je tam packa otisknutá, viď? Do všech barviček najednou? No tak krásný. Ponožku už stojí v barvě. Co to bude, Víťo? Co to maluješ? Vítečku, co to namaluješ? Čmáranici, viď? To je absolutní soustředění mistra. To je ta žlutá, viď? To je pěkná barvička. Ty jsi hotový Picasso. To se říká malování obou ruč.